váš oblíbený tvůrce a youtuber Sketchot Studio vás vítá v novém videu. Samozřejmě budu teď natáčet takovýhle ty malý videa, reakce a tak dále. Než se dostanu k tomu nejlepšímu videu tento Halloween ever. Protože na Halloween 31. nebo 30. si koupím Dead by Daylight a znovu a opět se sejdeme u hororové hry, která vlastně měla takový, ne zase tak úplný jako úspěch, ale byla taková oblíbená na mém kanále a i ta hra samotná je cool a hustá. Plus jsme nestihli hodně panáčků si ještě zahrát, takže nemám jako důvod, proč do toho nejít. No ale teď tady máme reakci další, a to na Marvel Spider-Man 2 launch trailer. A pozor, tenhle trailer je vlastně, dáme říct, oficiální na tu celou hru, kterou doufám, že si jednou společně natočíme. No a teď se ale pustíme do traileru. A samozřejmě mohli bychom si dát ještě lepší kvalitu videa. Ne snad. Something else. I need your help. Are you sure this isn't something you can handle yourself? I'm sure. Miles, this is crazy! We call it a symbiote, and it chose you. Get it off of him! Ready for your annual physical? I'm the hero here, not you. What the hell's going on with Pete? You're not yourself. You want to join us? He's here. Fuck down the whole building! I know I can snap him out of this. We can fight this together! No. Be greater together. Já nic nechtěl říkat, abyste si to sami užili, ale teď si to trošku jdeme jakože o tom něco říct. Mohli bychom si to dát teda trošku pomaleji. Takže asi tak. Tady teda vidíme tak nějak boss fight s vlastně Lizardem. Tady už vidíme, že Peter Parker má teda svůj venomský oblek. Takže asi tak nějak. Tady vidíme Milese bojovat s něčím. A potom teda Venoma. Tak, tady máme teda Spidermana normálně, ale i když možná bych si to mohl dát na tu normální. A trošku jako co tam říkají. This is something else. Miles byl v nějakém divném místě. Takže to si myslím, že bude ten Mysterio. Protože koukejte. Když se tak shrneme, tak teď se koukněte, jo. Tady Miles Morales je v nějakém místě, kde neví ani kde je, takže to jako, hele, koukněte se, buď to vypadá jako nějaký bojiště, kde možná bude bojovat s Cravenem, nebo něco takového. Takže asi to je víc takový jako rozumný, asi nic s mystériem, ale jo. Vypadá to zajímavě. Jo, dobře. Jo, tady jsou ty iluze, teď jste mohli vidět. Takže to trošku tady, vidíte, že to jsou ty iluze. Ono to je kolem zelený, takže je to určitě Mysterio. A tady máme zpátky mistra Negative Man. Já tam dávám to mistr. A máme tady Sandmana. Lidi, máme tady Sandmana v Marvel Spider-Manovi, což je a má jako, proč tam byly blesky? To mě takhle zajímá. Jako ty blesky nejsou Milese. Jako může to být jako, nevím, buď to může být iluze Mysteria, což je jedna věc. Může to být jako fakt pravej Giant,
což je taky zajímavý, ale Spider-Man tam letí na nějakém kusu, jako takže asi to je Mysteriovo dílo. A pak tady je elektřina, to buď může být jako, že fakt jako počasí, nebo elektro se vrátí. Ale ten Sandman je docela velký, takže přemýšlím o tom, jestli to je fakt jako iluze, nebo... Ale když teď jak na to koukám, ono tam kolem lítají ty věci, takže to je někde, hele, koukejte. Tady jsme někde, řekněme, možná i v Egyptě, já nevím, prostě někde, kde je písek jenom. Takže... Ale byl tam nějaký... Ono to asi není iluze. Kvůli té bouři to tam jako všechno vypadá, že nic nejde vidět. Létá tam všechno kolem kvůli tomu, jak to tornádu a možná jsou někde ve městě, který je ale vlastně tím pískem nějak pokrytý, takže to dává už smysl, takže to není iluze. A fakt jako Sandman bude docela obzí. Tady asi poprvé dostat ten symbiot. Jo. Symbiot je něco, co vlastně Norman vytvořil, nebo tak nějak. Samozřejmě to chce pryč od toho Peter dát jako... Ano, tady máme nostalgii na Buddy McQuarrieho. Tobey McQuarrieho, když měl ten kostým. Byl takový zelený. Tady ten kostým bude pryč a půjde na Harryho. OK. OK, asi budu mít problém se Sandmanem. No mají tam Venoma, Cravena, Lizarda, Sandmana, Mysteria, možná i toho Elektra. A možná ještě pak další padouchy, takže tam toho docela bude hodně. No. Zjistil jsem, že to teda má být stejně jako dlouhý jako Marvel Spider-Man 1, což nevím, kolik bylo hodin, protože jsem to ještě nikdy nehrál, 1. Začnu 2 příběh, což není zrovna super, ale heleďte. Já jsem se koukal na videa o Milesovou hře a Spider-Man, takže 1, takže nepotřebuju nic takového. A tak nějak jako docela se těším. Jak může vidět, tak Sandman už jako nemá, jinak, když tam je Sandman, tak už nemá ten kostým, takže teď je to buď po obleku, nebo ještě před tím, než měl ten venomský oblek. Takže že by jako bojovali se Sandmanem, porazili ho a potom až se stalo to s tím Venomem, tak je možnost a taky může být ten Venom takový jeden z posledních fightů, což asi nedává moc smysl. Tam to má být Venom, ale uvidíme, až to teda budeme hrát. No, doufám, že to teda budeme hrát a bude to 20. dneska je 15.10. takže za 5 dnů je to tady. Docela jako wow. Mí odbratele, prosím, čekejte a nekoukejte se na jiný youtubery, jak to hrajou, aby jsme si to pak my společně mohli tím projít a tak nějak dále, protože když budete koukat na jiný youtubery, jak to hrajou, tak pak mi to třeba můžete vyspoilerovat a tak dále, takže to zrovna nechci, že asi tak. No a samozřejmě, já vím, teď nějak dělám jako krátký videa, což jako trošku změní. Zkusíme najít ještě něco, na co bychom se mohli kouknout. No takhle, uvidíme, jestli něco o Mortal Kombat tady je. S tím jsem tady dal jenom tady ty... Počkej, Omni-Man. Jdeme se na to kouknout.
Finally, a worthy challenge. Oh, I claim this timeline. think, Liu Kang. Think. You will burn for this invasion. Ho, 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 ho. Že by metro bylo fakt teď zpátky. Jenom takhle ve fatalitě. No. Ukažte. Aha. November. Listopad. Jasně. No ale já se docela těším na Minimana, ale chci vidět i jako Homelander a Peacemakera. Worthy challenge. No. Tak to jo, hele. Tohle se mi docela líbí, jako. Omniman vypadá dobře, i ten jeho gameplay je docela zajímavý. A hlavně, jo, teď jsem si toho všiml, lidi. On tady je Tremor. Tady je Tremor. No neké. Já jsem si to všiml až teď. Tremor je zpátky. No já věděl, že on přijde. Ale nevěděl jsem, jestli tady fakt dají. Tady to je teda z toho Invisible, myslím. What will you have after? Teď nevím to číslo use. No prostě a jak ještě uhne. No tak tady to bude docela jako zajímavý. Jo. Ty voho. Samozřejmě tohle ještě není konec videa, že se koukneme na pár trailerů a máme tady Dead by Daylight Official Haunted by Daylight Reveal trailer. No a jdeme na to. The depths of the void beckon. Born of buried memories, anguish and despair. Pěkná mapa. Somehow we are Pěkný skiny celý. Haunted by Daylight returns, plunging killers and survivors into a new layer of terror. Oh, ty skiny. Yet Kurva. within it lies the potential to be rewarded. Earn eerie Asi zase zadarmo nějaký and kostýmy. Halloween rewards for killer and survivor. Oh. Neke. Succumb to twisted alchemy. Oh, Alien. With the Tak jsem to dlouho nehrál, že tam je Alien, sakra. featuring new outfits for the Xenoboy, Oh my god. Ryo, and Yoichi Asakawa. Whether you Tam je Alien. Oh, ty vole, už někoho si koupím jako dalšího. or kill, all succumb to the void. In Haunted by Daylight. Co mě poser. Medvěd! Cože? Jaký co? Už tam byl zabijácký medvěd. Nemám slov. No samozřejmě, Destiny 2 jsem teda jako dlouho nehrál, ale na mém kanále i tak jsou pár videí o té hře, takže i tak se musíme kouknout na tento trailer, co se tam děje v té hře. O co tam jde? Je tam nějaká nová sezóna? Eris, I've arranged the transmat, but once she's here, we'll lose containment. We can't go back on this one. One last atrocity.
This wasn't the agreement. Sifu is still a threat. Do it. You will not have another chance. O Destiny 2 musí být nějaký film a jestli je, tak mi dejte vědět do komentářů. Ale tohle je monstrum. Eris Morn. Finally out of her shell. It looks good on you, honey. I am your ruin. Savathun has not been killed Jinak, by a abyste hive věděli, since tak she lost Destiny her 2 worm. jsem dohrál. Stored Ovský, eons of promiňte. lies and deceit. Takže asi žádné videa o tom už nebudu. Fakt se omlouvám, jo. Ale to se prostě muselo stát. Dohrál jsem i Lara Croft, to se nebojte. Nenatočím to ale už nikdy. Ale nebojte se, Red Dead Redemption nebudu hrát. Bez toho, aniž bych to natočil. To si nebojte. Red Dead Redemption, Spider-Man, to jsou série, které už vystávají. Ty dvě, to už jsem dokončil. A byl to docela dobrý ending. Jako to na YouTube. Můžete vyhledat, jak to skončily ty obě dvě hry docela. Super, jako. To za mě zajímá. Možná se k Destiny ještě vrátí. To uvidíme. No ale zkusím ještě na nějaký pár trailerů, protože nechci, aby to video tady to bylo takový krátký. No ještě uvidíme. Je to tady lidi poslední trailer tohoto videa a je to Aquaman 2. Tohleto jsem si nechával. Nevěděl jsem, že na to je trailer. Našel jsem to na Total Film. Jdeme se na to kurňa kouknout. I rozebrat. Bezdomova tuláku, okej. Počít to, že? Mám mimčo. Okej, jo, může chillovat. No ale samozřejmě ne tak dlouho, co? Dobrý kostým jako vždy. A dávají ti peníze, když seš král na Atlantidu. Black Manta je zpátky. Má svůj kostým. Originální, z komiksu, počkej. Ajaj. Má svůj kostým, dobrý. Počkej. Má zelený oči. A co to kurva má v ruce? Trojzubec. Tak to. Mě posle. To je Groot nebo co? Počkej. Ocean Master. Je zpět? Jo, je. Krásný. V prosinci. Počkej, tam byli... ne, necháme to potom. Black Manta. Černý trojzubec, jo. Jasně. Černá magie, aj. No lidi.
Už teď mi to připomíná Destiny 2. 21. prosince, jo. Takže lidi, jdeme si to teď pěkně. No. Tohle video bude docela ještě dlouhý. Takže začínáme teda trailerem, už bez zvuku, kdy nám říká, že před 4 lety jsem byl jako nezaměstnaný, neměl žádnou práci, byl tulák, blablabla, našel si teda domov s Merou asi a má teda dítě. Jo, dítě. A tady je ta věc. Tady je ta věc, který se dostaneme ještě několikrát. Znáte komiks Aquamana? Pokud ne, tak si ho kupte. Nechci spoilerovat. Tady chillujou. Nějaká loď zastaví. Spíš asi nějaký vlak, který nějak vykolelil, nevím. Má práci jako být králem Atlantidy, no. Vypadá, ten kostým je dobrý. Po 500 miliardy lidí, ty jo. Lidí, asi i monster, ne? No a Black Manta je zpět. Ve svém klasickém kostýmu. Ten černý Not Gonna Lie byl dobrý, ale tohle je lepší. No a teď k tomu, co jsem myslel. Spoilery, když tak si to dejte pryč. Jeho dům je zničen. V tom domě bude jeho otec, ale taky Mimčo. Tak nějak, možná. Black Manta totiž připraví Aquamana o jeho rodinu, o jeho otce, dítě i manželku, i jeho mámu. Black Manta má zabít Aquamanovi všechny členy rodiny. Takže připravte se na emocionální splašku, kdy Aquaman ztratí všechno kvůli Black Mantovi. A takže asi Black Manta chcípne na konci. Takže jo, tohleto je adaptace jednoho komiksu, kdy Black Manta zabije všechny členy Aquamanovy rodiny. A já se na to těším. Black Manta má nějaký trojzubec magický, který používali při jedné bitvě v minulosti. No, tady dá zpátky svýho bratra ven z vězení. Jak Avatar, no, okej, no. Ale ty voho, ten kostým, ten trojzubec, to všechno vypadá hustě. A já si myslím, že Aquaman 2 nakonec bude dobrý film a lepší než Flash. Takže řeknu vám to asi takhle. Neměli jste to vaše DCEU házet do koše. Tenhle film by vás dostal zpátky nahoru. No takže tady ta armáda nemrtvých mi trošku připomíná jako armádu z Destiny. I ten král je takovej zajímavý, jo, to je prostě Destiny. A teď máme krásnou, to jak vypadá Black Manta. Jak si pěkně dá svůj trojzubec. Jo, tady vidíte, zničil jeho dům. Je tam táta. Jo, hele, má ukončit náš rodokmen. To se taky stane. Z půlky. Zničí jeho dům, zabije mu rodiče, syna, všechno. A tady to je asi poslední souboj proti Aquamanovi a tomu Black Mantovi. No. Řeknu vám to asi takhle, tady se koukám na tady velkého třesku, což teď nemusíte jako zrovna vědět. No, já vám samozřejmě dám vědět, až ten film uvidím, jaký byl. Já vám dám vědět. Tady nejčastěji přehráváno. Mera tam bude. A tam ten král mi připadal jako někdo z Destiny, ale hrozně. Jen se čumte. To je Destiny. No. A to je pro dnešní video všechno. Vyjde ještě dneska ve 21.
těšte se a peace out.